40 minut nebo 5 minut čekají. Tak co, jak to máš, jak to máš světlý? Jak chce. Ale to už moc se znovu nemůžu. Dobrý. Oslava veliká,
a teď by to chtělo trošku se protáhnout. Tak tedy pojďme na to z žáky druhé třídy. Thank you.
žákům třetí třídy. Jejich vystoupení se jmenuje Hlupáku na judě. Když ráno vstáváš, ať jedeš v kočáře, a nebo na práci. Když na hlupáku, tebe já znám. Co to byl váš svět stvořený? Co to byl váš svět stvořen? Pustila hloupost kořeny, pustila hloupost kořen. Když ráno vstáváš, ať jedeš kočářem, ať nebo na káze. Můj, když ti hlupáku, tebe já znám. Vážení diváci, u tancování zůstaneme i nadále. Podíváme se, co si v tanečním kroužku nacvičili naši prvňáčci.
milí diváci, vánoční svátku neodmyslitelně patří také vánoční cukroví, linecké pečivo, vanilkové rohlíčky, perníčky. Určitě už máte také napečeno. Ale pozor, podle nejnovějších zpráv se v Žabčicí a okolí objevily vánoční myši a ty mají spadeno právě na vánoční cukroví. Yeah.
diváci, naše pódium teď bude patřit princeznám. Chodí do třetí třídy a jsou jedna krásnější než druhá. Thank you.
diváci, po tancování jen čas na trochu krásné hudby. Na klarinet nám přijde zahrát Mirek Koutek a na trubku přijde zahrát pan... Thank you.
francouzského spisovatele a pilota Antoine de Saint-Exupéryho Malý princ. Autorem tohoto příběhu vyprávěl mu o své dlouhé vesmírné pouti a nechal mu malonku nahlédnout do svého srdce i mysli. Autor jejich podivuhodného setkání a vzájemné vyprávění zachytil tuškou i perem. Vnikla líbezná knížka stajemství, kterou znají dětští dospělí čtenáři už více než půl století. Příběh jako pohádku si přečítají malí, ale jeho poselství pochopí spíš velcí. Ale stále okouzluje lidi na celém světě a s jedinečným Malým princem se stávají všichni snad alespoň na chvíli lepšími. Proč? Protože u mě je málo místa. Určitě to bude
stačit. Dal jsem ti docela malého beránka. Tak malej zas moc není. A tak jsem se seznámil s Malým princem. Naši čtvrtáci mají pohyb rádi a navíc se už moc těší na Vánoce. Proto si pro nás připravili vystoupení. Vánoce jsou tady. Odvážný, veselý i éteričný.
Prostě jsou to rebelové. Já, Madalena, kouký doši.
origine da busto e stai Maddalena dice origine e stai mi è sito dai Maddalena doma origine da visca Maddalena cosa a chi la va závěrečnou kolektu.